Bude na tom stromě. Jenda. Chceš nějak pomoct? Já tam ještě tak do toho vlezu. Už tam je, nahodne. Počkej, já mám spaka. Já ho musím nastavit. Bol to rozřezaný nebo co? Ne, to mám já. To jsem měl já. A to je kumavý. Počkej. A já mám špagát v tom.